vítejte u druhého dílu pořadu Lexus Experience. Ani dnes se nebudete nudit. Projedeme se v legendárním supersportu Lexus LFA. Popovídáme si s motoristickým expertem Jakubem Railkem a řekneme vám spoustu zajímavostí a novinek. Tak pojďme na to. Lexus přichází se zcela novým městským SUV. Jmenuje se Lexus LBX. A ve zkratce řečeno, takový vůz tu ještě nebyl. Jde o zcela nový vstupní model do světa značky Lexus. LBX má sice kompaktní rozměry, ale nenajdete v něm žádné kompromisy. Ať už hovoříme o kvalitě, prémiovosti nebo technologiích. Ostatně technologie v LBX, jako je například virtuální kokpit, digitální klíč nebo kompletní balíček jízdních asistentů, najdete pouze v dražších autech z vyšších segmentů. LBX dostane full hybridní pohon nové generace o celkovém výkonu 136 koní. Je postavený na GAB platformě. Můžete volit mezi variantou s pohonem předních kol nebo všech čtyř kol E4. Bipolární nickel-metal hydridová baterie je stejná jako například u nového vlajkového SUV modelu RX. Stejně jako v RXu, i v LBX má tato technologie pozitivní vliv. Nižší hmotnost, menší rozměry a zároveň vyšší výkon a rychlejší odezvu. Revoluční je i design přední masky, kterým se LBX liší od ostatních modelů Lexus. Předprodej LBX pro český trh zahájíme již toto léto. Lexus je partnerem významných akcí a jedna taková proběhla v Berouně od 23. do 25. června. V Česku se zastavila Ladies European Tour. Šlo o největší ženský golfový turnaj u nás a zároveň druhou nejvyšší golfovou soutěž žen na světě. Oficiálním vozem turnaje v Česku je Lexus a tak se vše odehrálo v partnerském rezortu Royal Golf Club Beroun. Po skvělém výkonu po zásluze zvítězila Intka Dagarová. Gratulujeme! Dobrou zprávou je, že Lexus vám je zase o něco blíž. A v Hradci Králové se připravuje šestý showroom této prémiové značky. Své brány otevře v průběhu tohoto léta. Do nového showroomu v Hradci se určitě vydáme v následujících epizodách. Dnes pro vás natáčíme na Mosteckém autodromu. Od 19. do 21. června se tu uskutečnila akce Lexus Driving Experience a my jsme na ní nemohli chybět. Pro Lexus je to vrcholná akce roku. Na severu Čech se uskutečnil již čtvrtý ročník. VIP hosté, ambasadoři a partneři značky měli během 3 dní k dispozici závodní okruh a vybrané modely Lexus a Toyota. Pod dohledem zkušených instruktorů mohli otestovat třeba fenomenální modely RCF, LC500 Coupé nebo LC500 Convertible. Kromě jízdy se návštěvníci bavili také u akrobatické show ambasadora značky Lexus a hosta prvního dílu našeho pořadu Petra Kopštajna. Kdo chtěl jezdit virtuálně, usedl za PlayStation nebo soutěžil o zajímavé ceny. Vše se neslo v duchu maximálního pohodlí a japonské filozofie pohostinnosti omotenashi. V Mostě se proháněl i ikonický supersport Lexus LFA a ten už nám představí automobilový expert Jakub Railek. Jakube, ahoj. Ahoj, Richarde. Tak Jakube, čím je tohle auto specifický? To se slovy nedá vyjádřit. Musím tě svíst, aby si to zažil. Opravdu? Ano. A v České republice kolik lidí mělo možnost si tohle auto vyzkoušet? Oficiálně ho vlastní jeden člověk. Já jsem svez 3 výherce, jsem 4. No a ty budeš 5. Takže velmi omezený množství lidí. Je mi velkou ctí, tak jdeme na to. Jo. Jakube, Jeremy Clarkson tohle auto popsal slovy, že to není nejsilnější auto na světě, není nejrychlejší, rozhodně není nejkrásnější a není ani nejlevnější, ale že to je to nejlepší auto, který kdy řídil. Souhlasíš? Definitivně. Samozřejmě každý má trošku jiný vkus, ale já s ním nesouhlasím v tom, že to není nejkrásnější. Za mě to je absolutně krásný auto, zvlášť když se na něj dlouho koukáš. To auto má neskutečný propojení elegance, jemnosti, ale přitom jako dravosti a sportovnosti. To umí málo který auto. A ta jízda s ním je úplně jako monstrózně, jako já bych řekl, jako z jiného světa. Pokud to člověk nikdy nezažil, jezdí běžnými auty, tak tohle přesune jako někam jinam. Jízda z jiného světa, tak co tě na tomhle autě nejvíc baví? Tak absolutně jako bez diskuze je to zvuk. Ten mix těch zvuků, který zvenku možná připomíná Formuli 1, ten 10válec opravdu tak zní v těch maximálních otáčkách, tak ale tady uvnitř, kromě toho, že to je ještě hlasitější než venku, tak slyšíš převodovku, jak řídí,
jak řadí. Dokonce slyšíš, i když sundáš nos plynu, takový plechovej zvuk toho pedálu. Jako tady je těch mechanických zvuků tolik, že vlastně nevíš, co dřív poslouchat. A je to, to bych řekl, že to dělá to auto autem. Samozřejmě, že to jede strašně rychle dopředu. Pak je tady to, že to auto, jak je karbonový ze 70%, tak je neskutečně pevný. A to auto jede jak motokár. Kdyby se plazilo po tom asfaltu v těch zatáčkách, vlastně to strašně briskně reaguje. Na všechno. Brzdy, řízení, podvozek, všechno. Kolik vůbec stojí takovýhle auto? A já si myslím, že většina lidí na planetě na to nemá. Sranda je, že to auto dlouho bylo relativně za dobrý peníze a málo kdo si ho všímal. Ale posledních jako 5 let to vystřelilo takovým způsobem, že ta cena je někde mezi 600 tisícema až milionem eur. Záleží, kdo za to, kolik to má na jeto kilometru, kdo to prodává, v jaký barvě, v jaký výbavě, nebo v respektive v jaký konfiguraci, ale tohle je zhruba cena, kde se to pohybuje. Otázka, jestli to prodává soukromník sám, nebo to jde třeba do aukce, kde samozřejmě ta cena se vyšplhá daleko vejš. No když to přepočítáme na koruny, koukal jsem se na různých bazarech pod 20 milionů, tak nějak to nejde. Srandé je, když řekneš na různých bazarech, jo? To je opravdu jako unikátní auto, který se objevuje třeba 2-3x za rok, jako v nabídce. A já si myslím, že těch 20 milionů je částka, kterou jako můžeme bez problému říct. A půjde to jenom nahoru, já si myslím. Nemáš strach takhle drahý auto řídit? Na tohle dostávám jako dost často otázky, ale já to mám tak, že nemám strach, sednu do toho, řídím to na hraně a uvědomuji si to naštěstí až potom, když z toho vysednu, to auto vrátím a začnu nad tím zpětně přemýšlet a řeknu si, hele kámo, když jsi řídil jako auto za 20 milionů korun. Tak potom si začnu říkat, no ale byl jsi dost rychle, jako na to, kolik to stál. A nemám na to samozřejmě. Že? Tak máš nějaké zkušenosti. Předpokládám, že tohle auto asi nemůže řídit jen tak někdo. Musíš k tomu mít nějaké zkušenosti, závodnický třeba. Hele, já bych řekl, že dneska i ty dnešní auta a už i tohle má stabilizační systém. To znamená, víceméně do toho můžeš posadit kohokoliv, když tam necháš režim auto a zapnutou stabilizaci, tak ono, když se něco děje, tak ti to katne výkon a nepustí tě to jezd dál. Takže v úvozovkách by mohl do toho sednout úplně každý. Ale když chceš využít to auto, využít ten potenciál, tak už vážně něco musíš umět, protože se to pohybuje ve vysokých rychlostech. Jo, to znamená třeba příklad cílová rovinka RCF Track Edition na brzdy jdu 223 km v hodině. Tohle jsem šel na brzdy 248, znamená o 20 km vejš. A takhle je to všude před každou zatáčkou a v každý zatáčce. 248 km v hodině, to je maximálka, kterou tady v Mostě vytáhneš. Ano, tady v Mostě na té cílovce bylo těch 248. Ale já jsem zatím jel jenom 3 jízdy, takže třeba možná zítra dám ještě víc. Jakoby, když se tak nějak dostáváme k tomu řízení, k tomu ježdění, jaký jsou Češi obecně řidiči? Ale já bych řekl, protože my samozřejmě nadáváme na to, jak se u nás jezdí a řekneš si to tamhle v Německu, samozřejmě jezdí líp. A já bych to vůbec takhle nehodnotil. Já si myslím, že z globálu jsme dobrý řidiči a dokonce já vidím postupem času několik zlepšení, například v zipování. Že už to není taková agrese, že už lidi pochopili, že je lepší se pouštět. Dělají se uličky záchranářský, což před 10 rokama vůbec jako nefungovalo. Takže já si myslím, že se naopak jako zlepšujeme a když přejdeš do Německa, tak mně přijde, že tam se naopak zhoršují. Takže si myslím, že jsme na takovém evropském průměru a najdeš tady samozřejmě lidi, kteří ti jedou v levém pruhu, blokují tě, nepustí tě. Pro mě je důležitý, aby ty lidi nebyli na té silnici vlastně zlí, aby se respektovali, protože když se budou respektovat, tak to ježdění bude daleko lepší. To je to, o co nám jde. No, některý tyhle lidi ze silnice se stávají tvojima klientama, protože ty máš kurzy sportovní jízdy. Jaký jsou třeba největší nešvary majitelů sportovních aut a co jim často musíš vysvětlovat nebo co je musíš učit? Je to úplně jednoduchý. Já vždycky říkám, že fakt je to snadný a většinou se to opakuje stejně. Jo? To znamená, dost často člověk, který si koupí sportovní auto, tak si myslí, že musí být agresivní. Že musíš jít co nejpozději na brzdy, trhat volantem, cukat s tím autem a ono je to spíš ke škodě.
protože pro tu rychlou jízdu je strašně důležitá plynulost a jemnost. A důležitý je právě udržet ty nervy na úzdě a jít do té zatáčky ve správný moment, nepřehnat tu nájezdovou rychlost. A to je většinou problém, jo? Že ty lidi jsou strašně rychlí v tom nájezdu a myslí se, že na těch brzdách já to naženu, jo? Což nefunguje. A další věc je cit pro auto. Musíš mít cit pro auto, pokud necítíš, co to auto dělá, co ti dává za informace, tak ho nedokážeš nikdy maximálně využít ani ovládat, protože já říkám, to auto je vlastně stejný jako pračka. Dost často mi lidi říkají, ono to auto dělá tohle. No nedělá, protože to je věc. To samo nepřemýšlí a nedělá samo věci. Takže stejně, když blbě vypereš nebo blbě uvaříš, tak můžeš blbě jezdit, ale to auto za to nikdy nemůže. V motorsportu platí, že musíš hodně trénovat, musíš hodně jezdit. Když jsi mluvil o tom citu, že i ty jako novinář ho musíš mít, dá se ten cit nějak naučit nebo se s ním nějakým způsobem musíš narodit? Bohužel, cit pro auto se moc nenaučíš, ten musíš v sobě mít. Jsou lidi, kteří třeba začnou jezdit, trénují hodně, zlepšejí se, ale dostaneš se do určité pozice, kterou už nepřekročíš. Ten stín už prostě nepřekročíš. Jezdíš rychle, ale tím si jakoby skončil, už se dál neposuneš. A pak jsou lidi, kteří naopak mají to v sobě daný a nemusí tolik nad tím přemýšlet ani trénovat, sednou do auta a ty víš, že je to tam. Ten člověk jede, dost často třeba lidi z motorek, který jezdí na motorkách, tak sednou do auta, dost často jim to velmi rychle jde, protože na té motorce máš jenom dvě kola. Když upadneš, tak si s prominutím rozbiješ hubu a musíš tam být jemnej, citlivej, opravdu přesnej. A to pak platí i v těch autech. Ale cit se nedá naučit. Jakoby děkuji, to je takhle všechno. Jakube, děkuju moc za tuhle zkušenost. Je vidět, že to máš v ruce, nebo vlastně i v roze, jak se to říká. Ale ještě se neloučíme, rád bych tě vyspovídal víc. Nemám problém, těším se na to. Jakube, ty seš člověk mnoha profesí a talentů, dá se říct. Seš motoristický novinář, redaktor, moderátor, komentátor, takhle tě taky znám. Zároveň je taky jezdec a instruktor. Co děláš nejvíc? Primárně jsem motoristický novinář. To dělám nejdýl a nejvíc času z té mý kariéry. A ty ostatní věci se k tomu tak nějak postupně přidaly. Něco je jenom koníček, něco je částečně práce, ale za mě, když se mě někdo zeptá, tak já jsem určitě motoristický novinář. A jak ses k tomu dostal? To je zajímavý příběh. Já jsem vždycky chtěl dělat něco s autama. Vždycky jsem říkal, že by mě zajímalo jezdit autama. A jednou kdysi dávno jsem dostal do e-mailu vlastně nábor, nebo vlastně Centrum CZ hledalo člověka, který jim postaví web o autech, šéf redaktora. No a to byl ten mail, kdy jsem říkal, OK, to bych mohl zkusit. Takže jsem to zkusil. A vyhrál jsem výběrový řízení. Začal jsem dělat motoristického novináře. Dokážeš říct, co tě na autech vlastně baví? Baví mě technika, baví mě ježdění. Baví mě to, jak hledat ty limity toho auta, dostávat ho na ranu a vnímat to, jak auto pracuje a jak si s tím dokáže poradit. Tuhle otázku už jsme tak trochu řešili, když jsme se projížděli s elefáčkem. Tam je to očividný, ale myslíš si, že k tvý branži, k tvý profesi obecně musí být dobrý motoristický novinář i dobrý řidič? On je to vlastně úhel pohledu. Já si myslím, že ano, proto i jsem chtěl závodit, protože při tom závodění dostaneš ty svoje řidičské zkušenosti a schopnosti na tu nejvyšší úroveň, no a potom jsi schopnej hodnotit vlastně ty auta. Protože podle mě, když neumíš řídit, tak podle mě nemůžeš hodnotit takovýhle sportovní auta, protože nevyužiješ ten jejich potenciál ani na 20, ani na 40, ani na 50%. A tím pádem podle mě nemůžeš regulérně hodnotit auta. Takže můj pohled je, že motoristický novinář by měl být dobrý řidič. Ty se pohybuješ i v motorsportu. Jaký závodní zkušenosti máš vlastně za sebou? Já za tu kariéru, kdy jsem začal v roce 2005, tak jsem odjel různé disciplíny. Začínal jsem v závodech do vrchu. Jezdil jsem i několik pohárových závodů, tedy na okruzích, a mám za sebou i jednu sezónu v rally sprintovém šampionátu. Vy to v podstatě máte v rodině, protože i tvůj táta je závodník. Co všechno on jezdil?
Já bych řekl, že byl, protože můj táta začínal hodně dávno, bylo to v 70. letech, skončil někde kolem revoluce, protože se rozhodl stavět barák, takže to celý ukončil a jezdil primárně závody do vrchu a závody na okruzích, protože dřív to bylo tak, že si musel nejdřív závody do vrchu a vyjet si postup potom na závody na okruzích, takže tyhle dvě disciplíny on jezdil. Když se vrátíme vložně k té tvý branži motoristického novináře, kolik aut za rok vyzkoušíš? Je to relativně jednoduchý počet, protože standardně je to jedno auto na týden. Mnohdy jsou to třeba dvě, k tomu je nějaká prezentace, takže já, když jsem si to zhruba průměrně kalkuloval, tak to bývá tak okolo 150 aut za rok. A kolik kilometrů třeba najezdíš? Já, jelikož bydlím i daleko od své kanceláře, takže za den najezdím hodně kilometrů, tak můj průměr je nějakých 80 tisíc kilometrů za rok. Hmm. Testuješ, píšeš články, natáčíš videa, jezdíš i do zahraničí. Kolik času trávíš s rodinou? No, to by byl asi odlišný pohled můj a manželky. Je to, pro někoho by to bylo málo, ale já zase mám ten čas s rodinou intenzivní. Nechodím do hospody, většinou, když mám ten volný čas, tak jsem doma. To znamená, snažím se minimálně víkendy a když to jde a nejsem na cestách, tak aspoň třeba ještě jeden den v týdnu být doma, ale ne vždycky se to podaří. Co jsi třeba vzal ze zahraničí? Čím ses inspiroval tady u nás? Já jsem se inspiroval zahraničí kvalitou práce a právě odtamtud přichází vlastně to, že ty novináři jsou tam opravdu skvělí řidiči. Já jsem se inspiroval především Anglií. Anglie pro mě byla taková berná mince, protože to je kolébka motorsportu, tam jsou všechny týmy Formule 1, je tam nejvíc tratí, dělá se tam nejvíc track dayů, takže já jsem se hodně inspiroval v Anglii a přesně tam jsou i moje, jak tomu říkám, takový ty vzory novinářský, Richard Meaden, Chris Harris a podobný, který já absolutně respektuju a jsem rád, že dneska už jsem na takové úrovni, že se s nimi mnohdy jsem schopný potkat na těch prezentacích a to mi dělá vlastně dobře. Je těžký se stát součástí takovéhle komunity, pohybovat se mezi těmahle lidma a být tam známý? Já mám zrovna poslední dobou docela dost dotazů, jak se dostat k téhle práci, že dělám práci snů, jak by ty lidi mohli testovat auta. A já vždycky odpovídám pro ně asi nezajímavě, ale já jsem nikdy neměl sen dělat novináře. Já jsem měl sen jenom jezdit s autama, jezdit s nejrychlejšíma autama, dostat se k motorsportu a říkal jsem si, OK, přišla tahle nabídka, jsem říkal, skrz to bych se mohl dostat k tomuhle. Ale ten sen je trošku jiný, než je ta práce. A ten sen mě dostal k této práci a to, že jsem pracoval nebo pracuju každodenně extrémně tvrdě a hodně hodin, tak mě dostalo třeba až sem. Protože mnohdy mám možnost testovat i Ferrari, jezdím na akce s Ferrari a ty lidi se mě ptají, jak se k tomu dostat. No ale mě to trvalo třeba 15 let, než jsem si vybudoval to jméno a dostal jsem se tam, že třeba mě zvou do Porsche, do Ferrari, můžu jezdit telefáčkem a tak dále. Je to prostě dlouhodobá cesta. Je to hodně o trpělivosti. Ano, a odříkání. Jako, samozřejmě, když člověk by chtěl dělat průměrně 8 hodin, mít každý den od 5 už klid, sedět doma, být s rodinou, nemyslím si, že by se dopracoval až do téhle úrovně. Volný víkendy. A volný víkend samozřejmě. Což v motorsportu neexistuje. Ano, když je motorsport, víkendy nemáš. Dá se říct, že koronavirus nějak změnil prezentace automobilek? Ano, já bych to rozdělil na dvě části. Naší práci nezměnil, protože my natáčíme pořad, takže tam se nedalo vysadit, my jsme museli neustále natáčet, ale na rovinu musím říct, že od roku 2019 to totálně na 2 až 2,5 roku změnilo celou tu naší branži, protože vlastně přestal fungovat ženevský autosalon, tím to začalo. A v ten moment začaly automobilky rušit všechny mezinárodní prezentace. A já si to pamatuju, protože manželka už mi to říkala, když jsem 2 roky nebyl nikde na prezentaci, tak už mi říkala, Hergot, už by si mohl zase začít jezdit, protože předtím jsem jezdil skoro každý týden. A zastavilo to tu práci mezinárodní na 2 roky. Vlastně 2 roky jsme byli jenom doma a snažili jsme si vymýšlet ty témata a dělat je tady doma v České republice. Dá se říct, že tak nějak všichni pochopili, že dělat online formy prezentací a tak nějak na dálku, že to zkrátka nejde a vrátilo se to zpátky do starých kolejí? Totálně.
Já můžu říct, že za celou tu dobu, jestli jsem viděl 2 až 3 online prezentace, kterých jsem se opravdu jako zúčastnil, i jsem se ptal, ale problém je to jednoduchý. Ty jsi s těma lidma jenom skrz obrazovku, problém je, že se nemůžeš aktuálně ptát, to znamená čekáš, pak se zeptáš, na to dostaneš otáž. Je strašně komplikovaný se s těma lidma bavit. A to fyzické setkání a fyzické osahání auta nenahradí žádná online prezentace. Takže oni dělají ty statické prezentace, zůstaly onlineový, když ti chtějí jakoby poprvé ukázat to auto, ale víceméně od loňského půl roku, někde v červen, květen, červen, zase zpátky nabíhají ty mezinárodní prezentace a myslím, že všichni pochopili, že to setkání tváří v tvář je absolutně nenahraditelné. Zase na druhou stranu, existuje v současné době něco jako synonymum pro spolehlivost? Protože třeba Lexus a Toyota jsou známí jako spolehlivý auta. Koukáš se i ty při výběru aut o tom, kolik to najezdí, že to má spolehlivý motor a že by ti to auto mohlo vydržet dlouho? Pro někoho třeba stěžejní kritérium. Pro mě rozhodně taky, to je i důvod, proč mám jako vlastní auto Toyota GR86. A já jsem na to vždycky hleděl, respektive já jsem koukal na 2 faktory, a to jsou provozní náklady, aby mě to auto nestálo moc, když ho budu provozovat a budu ho provozovat tak, jak já chci. A druhá věc je, aby mi vydržel. Já jsem trošku takový oldschoolový člověk a mě prostě baví věci, který vydrží. Já nerad měním věci. Takže mám rád, když to auto mi bude sloužit 5, 10, 15, klidně 20 let a bude fungovat bez problémů. Dá se říct, že jsi workaholik? Jo, 100%. Určitě. Může tuhle branž vůbec dělat někdo, kdo není? No, dneska přichází podle mě generace mladších, která úplně nemá tu práci jako tu primární věc. Já jsem tak byl ale vychovaný. Náš táta nás vychoval tak, že je na prvním místě práce, na druhém, na třetím, na čtvrtém, na pátém a zábava je až někde na 20. místě. Tak jsme byli vychovaný a mně to tak přijde přirozený. A teď je střed podle mě generací, kdy já potkám lidi, kdy pro ně je důležité jako oddělat to největší zlo a pak mít klid. Je to prostě setkání generací, podobně jako s těma automa je to. Jak dlouho to takhle ještě vydržíš? No já nerad predikuju, protože před pár lety jsem říkal, hele, to už bude maximálně 2 roky a už tady nebudu a auta tady budou úplně jiný a nakonec se to nestalo. Pořád ještě se objeví zajímavý auta a jako je třeba LFAčko, já se svezu s něčím, co mi udělá obrovskou radost, ale věřím, že někdo přijde s nějakým dalším pohonem a že se ta elektromobilita ukáže pouze jako jedna z mnoha a že třeba Toyota, tak jako byla průkopníkem v hybridech, tak bude třeba průkopníkem v tom vodíku a my za třeba 5 let zjistíme, že takhle dotankujeme auto vodíkem a budeme mít stejnou zábavu, jako máme se spalovacíma motorama, s benzínem, s dieslem a tak dále. V to doufám a v to věřím a ještě bych chtěl nějakou dobu prostě pracovat v téhle branži, protože mě to baví. Jakube, moc ti děkuju za tvůj rozhovor a za to, že jsi nám věnoval svůj čas a ať se ti ještě dlouhý léta daří ve všem, co budeš dělat. Děkuju za pozvání. A to je z dnešního dílu pořadu Lexus Experience vše. Sledujte nás na Spotify, Apple Podcast nebo YouTube. A za měsíc zase naslyšenou a naviděnou. Ahoj.